Jmenuji se Maki a vítám se další Roblox s Vendou. Čus. A dneska tady máme movie story. Proč jsi jako dočil? No nemůžu. Chci ti ukázat mýho krásného sněhuláka. No to nevím, jestli je hezký, ale ok. Já vím, že je. Dneska máme story a trošku se bojím, že točíme to, no chtěla jsem říct ráno, ale už moc ráno není. Ale skrz to, že počkáme na tenhle ten nový autobus, snad se tam připojí dost lidí, protože to si budeme, sice na lobíčku, jo, teďka je málo lidí. jsme tam takhle, dobrý. Sedím vzadu. Aha. Jsem takový ten rebel, co sedí vzadu. Sice není úplně vzadu, ale chápeme se, jsem rebel. Nejsem šprt jako Venda. Já jsem ten šprťák vepředu, no. Kterýmu se dělá blbě, musí si brát kinedril. Dobře. Já si tak vzpomínám, že já jsem ho snad nikdy neměla. Já taky ne. No nic, nevadí. Za chvilku, hele, celkem dost lidí, jako 7 to jde. No, uvidíme, kolik nás bude na konci. Dobře, jsme tady krásně před kinem. Tyjo, to by se mi taky líbilo, kdyby jsme měli takhle jako v Česku dělaný kino, jako jenom, že máte kino. Jediný, kde to asi možná jako je, tak je v Praze Slovanský dům, že jo? Tam je jakoby jenom kino. Tam ještě něco jiného? No, jako trošku, no, ale jakoby je to spíš jako hodně v zahraničí. Nicméně, ale já musím udělat jednu věc, na kterou Makina neustále furt zapomíná, a to konkrétně to, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, tak hoďte like, že Maki? Sorry, já na to nejsem zvyklá to říkat. Vůbec to neříkáte, že jo, takhle. Že každýho to je dobrovolné. Začátek. Maki, na jaký půjdeme film? Yeah. The Forest, protože to je jediný film, který tu není. Který tu není? Jiný tu není. No, teďka jsem si říkala. Je možný, že třeba do budoucna právě tady bude nějaký jiný film a to bude jako jiná epizoda třeba? Hele, možný to je. A musím se přiznat teda, tyjo, ta hudba je celkem nahlas, ale teď už to je v pohodě. Vendo, jak bys si zdal popcorn, viď? A je to celkem vybrakovaný. Celkem jo, ale ty si můžeš koukej, počkej, ty si můžeš nabrat ty věci tady, jakože dát si pití. A ví, tam není klímek. No není, no to je divný. Ale to, počkej, vlastně... můžu si aspoň chipsy. A je to za Roboxy? Není, hustý. Není, beru chipsy, mám červený. Ty, vezmu si i další. Vezmu si jich víc, ty jo. Nabrakuj to, pořádně. Nabrakuj to? No, vybrakuj to. Vybrakuj to. Tak, on je docela se teďko ptá, co si chcem koupit. Tak co chcem, popcorn nebo drink? Drink, samozřejmě. Okej, okay, já už mám drink. Já taky, nějakej fairway dost divný. Ne, ty a nic tam není. Chipsy, kdyby ty chipsy bereš furt. Ne, tak já ho piju, tak to nechci pít. Mně přijde, že je právě prázdnej, víš? No mě taky přijde, že prázdný, nevím. Tak jsem nevím. To jako chtěla načepovat, tak jako asi ne, no. Prej, asi nenačepuješ. Ale dobrý. Už jsme v sál, no před sálem. Ano, to taky to, když už ukazujete ty lístky, že jo, tak vás jako pustí jakoby dál, že jo. Já tady můžu říkat, hustý. Ty úplně všechny možný filmy různý, tady jsou záchodky, Maky, jdem do záchod. Tak, běž na klučičí. Jsem na klučičí. Je, tady jsou prachy. Já jsem tady sebral prachy. Já jsem asi sebral už taky nějaký prachy, protože mám 20, což je divný. Ukaž, jak to vypadá na hořičích záchodech. Stejně. Počkej, viděla jsi tu krev? Jo, viděla. Třeba... Já si myslím, že to není náhoda. Ne, určitě ne. To mi trošku připomíná, u nás se to nedělá, ale víte, jak vždycky je třeba nějaký horor, víte, nějaký fakt jako nějaký, na kterých se fakt čeká. Nevím, třeba jak byl třeba to, která teda moc dobrý nebyla. Ale to je jedno. Jak pak ty lidi, kteří se převyknou jako za klovny a jdou přímo fakt jako do toho hlediště? To no bych jasně. Nechtěla zažít, jo. Já taky ne, no Maki, to se mi nelíbí, vidíš, jak to problikává? Nevím, ten kluk? To je ten, co nám to prodával, ne? Security. Ne, to je security. Sekuriták. Má dobrý opasek. Jak tam sedíme? A vyskočit nemůžem, sakra. Sál jedna, že by se nám otevřel. No sekuriták to asi otevře, ale podle mě to možná bude vrah ten sekuriták. To myslíš? No má takový divný ksicht, no je pravda. Takový, já si jako na vás počkám. Jinak mi trochu připomíná, že mezi obočím měl dvě koule. Co? Ale to je jedno. No pak se, jestli tam ještě bude, tak si pak řekni. Kde budem sedět? Nevím, ale nejlepší je to samozřejmě být někde ve prostřed, takže... Sedím tady.
Tady je celkem dobrý, že vlastně, když někdo před váma sedí, tak nevidíte jeho hlavu. To mě vždycky úplně štve. V kinech, když si sednete a někdo je jako fakt vysoký, nebo má velkou hlavu, nebo prostě něco, že jo? Tak, že vidíte přímo takhle tu jeho hlavu a pak ten film. No, já se jasný, většinou no. zaměřuju na tu hlavu, jo, ale... já se jako vůbec nedivím. Ale dobrý, takhle jakože můžeme hezky si sedět, vypadá fajn. Jo, jo. A co úplně nesnáším, když si vedle vás někdo sedne? Ještě jako random týpek. Když je plný jako kino, já to nemám ráda, když vedle mě někdo sedí. A navíc, máš plný kino a sedne si přesně vedle tebe, no. Ruší. Jo, přesně, nebo máš úplně prázdný a oni si sednou vedle tebe. A tak co si budem, když mají lístky přímo na to místo? No tak to je blbec ten, co jim to prodával, že jo? No to je ono. Hele, všímáš si toho, že tam máme znova tyhle ty čísla? Jo. Ha. Hele, něco se děje. Tohle nevypadá dobře. Moc s těmhle ten brach. Jo, nebo nás teďka ten film vcucne do sebe a budeme jako v tom filmu. Trochu to tak vypadá. No, ne. On se dostal sem. Tak monstrum z filmu se sem dostalo. Teďka mi to trochu připomínalo jako Spidermana. Oh, Maki? Vyskoč. Proč jsme tady, hlavně my jsme tady jenom čtyři, že jo, takže úplně jsme v řití, že jo. Kurňa! My se vlastně nemůžeme dostat. No tak prostě jsem šli, já jsem šla za váma. Vtf, počkej, bude jenom dole, tak nemusíš nahoru. Možná se dá bugnout tím, že bychom byli tady takhle. Ty ale za náma přivoláš. Ty zmetku, ty jsi ho za náma dala. A on se umí teleportovat, prosím tě. On šel nahoru, dobrý. Mm-hmm. Taková dramatická hudba. Ale bubnu tady. Jo, teďka se bubnul trošku. Sakra. Ježiš, ty tak nahlas, já to mám úplně šíleně nahlas. Doufám, že i Maki na to nemá tak nahlas, no uvidíme. To se potom uvidí, když to Venda bude stříhat, že? Mám to na jednom, tak nevím. No právě, já to mám taky na jednom a stačí mi ty kráso. Ale nevím. Dobrý. Jsem chtěl říct, že to vypadá, jako kdyby prostě někoho musel zabít. Jo, myslíš jo. A zabil někdo? Ale... Ne? Podle mě ne. Dáme si bramburky? Jo. Dáme si bramburky. Cheezy. Fuj, takže sírový, nějaký... tak to nechci. Ty jsou dobrý, mňam mňam. It's the mash! Taký obří. Co to je? Šéf kina? Oblek. Technical help desk, takže týpek, co tady evidentně řeší nějaký technický problémy. A má červený oblek a červenou hlavu. Sexo už. Jo, a prej, že se ta páska, co tam měli na tom jako, takže se prej rozbila. Wow. Rozbila. To je ten problém, který jako by to měl vyřešit, jo? už máš jenom sírový? Ne. A co jsou tyhle ty? Já nevím, jsou nějaký pálivý. Takis. Okay. Co se děje? Já nevím. Zase. Vidíš tu obrazovku zase? Máně tady... To kino se normálně živí lidma. Jako asi jo, no. Jo, to jsme měli jako, jak jsme byli v té burgerárně, ty zase jako si brali z lidí jako maso, že jo, tak tyhle ty si, že nás to tam teďka portlo, trochu to tak vypadá. Jo, my se normálně dostáváme do filmu. Jako kdybych to před chvílí neříkala, že jo. A to je hustý. Stejně jako si vem, že prostě že se dostaneš do filmu, nechtěla by ses dostat někdy do nějakého filmu třeba? To mi připomíná film jeden, dávali to na Disney Channelu, je to novější, hraje tam, jak byl seriál Austin. Nevím. Jo, Austin a Ellie, ne? Neznám. Nevím, asi jo, myslím, že tak, ten herec a bylo to, ježišmar, jak se to jmenuje. No prostě šli do filmu nějaký oblíbený, nějaký starý a zpívali tam, je to byl to muzikál. Tak ne, dobře. No, ale mně se to celkem líbilo, jako. Ale už je tady zase ten týpek. By the way, ten film se jmenuje The Forest, takže tady máme jakože les. The Forest, tím pádem teďka by na nás měli vyběhnout takový ty, jak se to jmenuje? Ne, indiáni. Kanibalové. Kanibalové, ano. Indiáni, ty jsi taky... Tak bože. Sorry, no. A pak tam přijde takový ten týpek, co má 6 rukou, nebo 8 rukou, nebo kolik to bylo. No. Ty mutanti, že jo? Ten nejhorší, co ten nejhorší těch, tam. Třeba jeskyních, ne? A pak na nás začnou vyskakovat ty děti, co tam... Dobře, tak ne, nebudu spekulovat. Taky. Ježiši. To mi připomíná, že jsem s Makinou chtěl točit The Forest, takže aspoň... Je super, že tak jsme to si to připomněli.
Takže, kdy začnem? Jo, na ty děti se strašně těším. Dobře. Jinak tahle ta týpka má mega hustý vlasy, jako celý ten skin její. Viď, já jsem se teďka jako chtěl mega říct. Hezký. Ale taková barbína to je to. No jasný, ty vlasy jsou fakt hezký. Asi budu muset obdivnit vlasy. No asi jo, no. Asi jo, už by to chtělo nahodit. Taková barbína z tebe taky bude, nebo? Ne, já bych asi nahodila úplně jinou barvu už teďka. Už bych nešla do blonda to růžový, už bych nahodila něco jiného. Je to, že Maki by byla černovláska. Proč černovláska? Nevím, jen tak mi to napadlo, sakra! Ne, co to je? No, je, rychle přesto, ne! Na druhou stranu, sakra, Maki? Ty jsi spadl. Ono mě to vyhodilo do vzduchu. Já jsem běžela na druhou stranu, ale zvládla jsem to. A chcípnul jsem to, že respawn, dobré. Ahoj. To mi teďka připomíná, dneska jsem koukala na Facebooku na jedno video a zrovna tam bylo taky ohledně nějakého mostu, že se rozpadalo. Jako fakt. Ale budeme asi hlídat nějaký, hledat nějaký klacky. Klacky? Jako je to možný, no. Okej, ale... Mám další. Možná až později, nebo já nevím. Chvilku, to je prvé to a tamhle divný, vidíte tohleto, to vypadá jako oko, který se hejbe. Kde? Pojď za mnou. Kaž. Tam je dálce. No tak to je nechutný. Jdem k tomu? Děsí... Ne, já tady hlídám, tady kládu. Očičko, aha, tak nic. No sportlo, sakra. Och, dank it. Jo, všimli jste si, že tyhle ty klády jsou hodně ve filmech. Že z ničeho nic tam spadl, nebo tam někdo přitáhnul obří kládu, nebo obří kmen a prostě je fakt užitečný. A pak z ničeho nic se zničí. Jasně, no, to chápu. Hele, teďka bychom to mohli prozkoumat. Tamhle to. Další dřevo. Musíme sbírat 12 dřevíček, jo. Já jdu tam. To je fakt malý oko, který tady je ve vzduchu. To je bulva. Bulva. To je fakt bulva. Čum? Já tady mám nějaký mrtvoly. To je bulva, jako fakt. Fuj. Zajímavý Maki. A víte, co je ještě víc zajímavý? Že Maki je takhle úplně totálně odrovná z bulvy. Jo. Prostě bulva. Takže lidi, pokud koukáte na toto video ještě do této chvilky, tak napište do komentáře. Bulva, děkuji. No. Což pochybuju. Dobře, jinak mám klacík v ruce i. Jo, já taky. Takže zbraň. Zbraň. Ježíš, umlátil by Zoji čipsama. No, a ty čipsy už nemám. Já jich mám, já mám ještě čtvery. Nebo pitím, to brčko by si strčil do té bulvy, jako zapíchnul ho, i když ono zrovna tím papírovým by to asi už nešlo, no. To ne, no. Hele, šup, takhle tady můžeme teda sestavit ten most. Takže já to tam teda pomalu ale jistě teda dávám, pokládám. Doufám, že to teda dělá i někdo za mě, nebo to bude dělat ten týpek, co je přímo před náma. Takže aspoň nemusíme jít dělat, viď? No, teďka už to je jenom jakože, kámo, pohní. Jinak ta voda má hodně dobrý ten... Texturu? No, ten efekt, jak to fakt jakože něco dělá v té vodě. Je takhle. Že to není jenom hladinka vody, která se nehejbe. Hladinka vody? Kam se dostáváme nějak... teď? Hladinka alkoholu. Hladinka alkoholu. Jo, všimli jste si, že ty břízy jsou nějaký divný, že vlastně začínají až od půlky kmena. Jo, jsou no. To je takový ten efekt, aby ti to nadal ten efekt, že tady se něco děje divného. Tím pádem, když je tady hodně bříz, budou tam kozáci. Nedělám si srandu, máme tady nějakou chajdu. Jaký kozáci? To je houba. Jo, takhle já, vtf, jaký kozáci. No jo, vendá houby. Jo. Perníková chloupka. Nevím, co to je za baráček, teda je to jako jediný baráček, který je široko Pretty daleko. Scary. No. Ale asi jo, máme teda to objevit kolem do kolečka. Asi máme něco najít. Bulvu další. Jako vážně. Dobře, tak ne. Co furt s těma bulvama? Aha, ne, tak hele, když tam byla jedna, tak to musí být ještě druhá. Hele, já jsem našel jeskyni. Bulvu? Ne, jeskyni jsem našel, ne bulvu. Ale v jeskyni není bulva. Podle mě sem pak poběžíme. Je to možné, že kvůli zase nějakýmu tomu... Kvůli bulvě. Démon, nebo bulva, počkej, co bude?
Tak co tam bude, schválně? Aha, už jsou tři. Démoni. Jeden hlavní a dva ty. A všimla jsi z toho, že mají oba dva, nebo všichni tři mají bůvy? Jo, jo, všechny mají. Mají všechny. Šest. Já, hele, já můžu vyskákat nahoru na tu jeskyni. Jenže se za mnou portne, zmetek. Co to je tohleto? Já nevím, kam mám běžet. No prostě utíkej nějakou určitou dobu. Proč se portujou za mnou furt, Maki, já už tady mám dva. Jo, k nám se teďka dva portly taky. What the fuck? To je nějaký divný, ne, jestli tam máš dva. No, tak už jenom jednoho. No, tak. Už zase za mnou, teď jo, už mám u nás dva. Taky. U nás je teďka jenom jeden. Já mám dva, no, tak to je super. Já tady jsem sám a mám tady dva za sebou. To chceš. My jsme našli barbínu. Počkej, mně tak přišlo, že jsem... Ne, furt tady mám dva. Dobrý, co se děje teď? Nevím, nevím. OK. Přichází den. Bubáci odešli. Dobře, tak ne. A teď, já jsem ten bubák. A na to si dám chipsy. A já. Tak nic. Co čekáš, že něco udělá třeba? Jo no, jinak už jsme čtyři. Dobře, jeden umřel, chudák. Je, či... Ne. Ono se to dá vyhodit, jak se to dá vyhodit? Backspace. To byl space, Maki, backspace, sorry. Prosím, jo? Na, vždyť jsem ti to hodila, no, ti to sebral, pojď sem, Vašku. Vem si. Dík. Tak já jdem dovnitř. Pojď, jdem se schovat. Prosím. Dás Ečko? Jo. To byla past. Tak tady to ukončuju. Jo, počkej, takže když se schováš vevnitř, já jsem si dal teda respawn, když se schováš vevnitř, tak najednou umřeš. To ukázal, že všichni chcípli, já jsem tady sám. No. Tak to bylo celkem vychcený, co si budem. Já tady chudák sám. Pokud byste chtěli vidět to pokračování v podstatě, tak sem hodíme jako hranici ven do lajku. 500? Víc, 600. Wow, to je fakt hodně. OK, tak když tady bude 600 lajků, tak si dáme pokračování. A tady to ukončuju. Doufám, že se vám to líbilo, moje krásné bulvy. A já si myslím, že všem se bulvy líbily. My se uvidíme do očí Verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.